Dobrý den, milé děti. Dobrý den, vítám vás. Zdá se, dnešní pohádková pouť už pomalu končí. Všechno krásné, jo. Ale nezoufejte, zde jásot, šaškové a ples. A na závěr odměnu vaší dlouhé pouti, zde malý jedlý peníz. A medaile řádu je vyšší. Prosím, brzy zase v pohádce a vzhůru, mládenče, vzhůru! Prosím. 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 A ty nic, ten nesmíš. A medaile už vystál? Prosím. Tak, milé děti, a brzy zase na shledanou.